Jedna ranní káva a počkej, jestli funguje silnější káva. Dámy a pánové, vítám a zdravím u 20. epizody Subnautiky, ale se s tou plateně. V poslední epizodě jsme udělali takovou tu chillovací epizodku klid, pohodu a mír. Udělali jsme akvárko, záhonky, plagátky, prostě odpočinkovou runku. Já jsem ještě dal jednu rybu do toho, do akvárka. Použil jsem tady měkkýřovce. A dáme si a musíme si samozřejmě sednout k tomu. Pojďte, dáme si z Hačana a podívejte se na tu nádheru. Tak dáme si jednu káva americano, krásný, můžeme zase vstát. To máme splněný, to nám všechno krásně roste. Tak dáme si raz, dva, máme výborně, výborně pohodku. Já jsem slíbil, že to tady trošku předělám. Udělal jsem. Tady samozřejmě máme vody, to funguje všechno jak má. Vodu nějak, máme jednu vodu, jenom jo, tak si vezmeme pár, nepotřebujeme jich moc. Tak, máme tři vody, stačí bohatě. Tak, tady jsem si to srovnal. Jsem dal nabíječku klasických baterek. Tady jsem si dal nabíječku článků. To nám to nebylo těžké, jsem to ukazoval, jak se to dělá. Tady jsem si to přerovnal, ať je to takhle srovnaný. Tady máme klasický itemy, tady máme klasický itemy, klasiku. Tady máme takový ty polotovary nebo ty věci, které použijem méněkrát. Jako včetně baterií, jontový krychle, tady rudý olej, mazivo, vajca a takovýhle. Tady máme to samý, jenom druhý pokračování. Tady máme zase klasický matroš a tady máme zase klasický matroš. Každopádně dneska jsem slíbil, že si dáme zase lehce technický díl, ještě jedna vsuvka. Udělal jsem si Simota verze 3.0.0, ale úplně bez vylepšení, protože ho stejně nebudu používat, takže zbytečný formí. Ale jo, já potřebuji samozřejmě se dostat to. Teď tady ta epizodka bude zase o něco kratší, že jak jsem říkal, chci jenom trošku relaxu. Já potřebuji si udělat pro Prauna, no to nechci vylepšení, protože jont a takovýhle věci ještě zdaleka nemáme, ale pro Praun samozřejmě bych rád udělal drapák na laně, na to potřebujeme. Vylepšenou elektrikářskou sadu, benzen, pětitanu, litium. Já se stejně nezapamatuju, ale to je jedno. To už jako pohodka, to už jsem si trošku i já osobně zvykl, takže litium tam bylo. Výborně. Nemám to jinak jako po pořadě vůbec srovnaný, jo, takže to nečekejte, pět titanů, jestli se nepletu, vezmu jich víc, to se nikdy nestratí. Pak tu máme litium, vezmu taky víc, benzen, vylepšenou elektrikářskou sadu, magnet, ne, magnety tam nebyl, ale teď se musím podívat, protože jo. Benzen se dělá třikrát rudý olej, takže to hned aspoň trošičku využijem. Budu muset, no mám jich 6, takže pohoda, raz, dva, tři. Pohodka, udělám si rudý olej, nebo respektive benzen. Taková malá lahvička a tolik materiálu, mě to stojí na bodě. Co se dá dělat? Pak tu máme... Co to bylo dál? Vylepšenou elektrikářskou, jo tady. Elektrikářskou sadu, na to potřebuji. Elektrikářskou sadu, dvě zlata a počítačový čip. Elektrikářská sada, počítačový čip, takže měď určitě. Tohle. Já budu brát, že tohle budem určitě potřebovat. Počítač, takže budem potřebovat. Toto ne. Elektrikářskou sadu, to je jasný. Na to potřebujeme dvě zlata a počítačový čip. Zlato, měděný drát, ano, samozřejmě klasika. Zlato a vzorek plochýho korálu, tak vzorek ten bychom tady měli mít. Zlato, pojď na to. Dvě zlata. Tak to bude, jo. Vzorek plochýho, to by mělo být dvakrát, máme jednou. Doufám, že nebudu muset
Tady ještě máme, vidíte, jak jsem krásně připravený, skoro na vše, dámy a pánové, skoro na vše. Tak, počítačový čip. Výborně. Tam chybí. Jo, ještě jedno zlato, výborně, tak to řeknu, ne? Není nic jednoduššího. A jinak tam nemám úplně to srovnaný, ale prostě to mám jenom tak jako nahňácený, ale o tom to je. Tak, a snad máme teda... kde to máme, ta různá vylepšeníčka? To máme, já potřebuji ten drapák. To pulzní dělo. Jo, máme tady vše, výborně, jdeme na to. Krása, krása, nesmírná. Univerzální moduly. Nechci univerzální moduly, co jsem. Drapák na láně, o bože. Tak, to by byla jedna věc. Další věcí je, že já si chci udělat něco i sám pro sebe. A to by mělo být výroba zde, ten oblek. Protože jsem koukal, nemůžu si udělat zatím další jiné věci. Potřebuji syntetickou vlákninu, dva diamanty, dva ty, titany. Dva dia, tak to je pohodka. To jsem si... Dva dia... Toho diamantů máme opravdu hodně, jak jsem nadával. Jich máme málo. A syntetická vláknina, to se dělá, neříkej, že benzen. Benzen a síťovina. Tak to se nás bude stát... Další tři, ono, tak rudý olej, výborně, a my nejsme bez rudiáka, no, to není dobrý. Bez rudyho. Takže síťovinu si uděláme. Benzén. A teď budeme potřebovat síťovinu. A síťovina se dělá, to si nepamatuju samozřejmě. Vybaveniny, jsou základní, síťovina, jsou dva kousky chaluhy, já bych je tu měl mít jeden, takže já potřebuji ještě jeden. Ale to je v pohodě. Tady jsem někde vyhazoval ten jeden kus. A to je jedno, teď je můžu nabrat zpátky. No, takže já se budu zase muset vydat tam dolů potom. Ale to už je v pohodě, protože teď už samozřejmě vím kde. Takže to je v klídku, míru a v pohodě. Vajíčko teď brát nebudu. Jenom přemýšlím, jaký... Mám tam tři místa na tři ryby, takže to budou některý asi tam dole, možná tam dole chytnu. Tam je stejně lithium a takovýhle, takže to se mi může hodit. Tady máme další materiál. Beru každý materiál. Měď beru. Měď beru. Máme tady výborně další. Beru, tohle přesně nikdy není dost. Tak, výborně, dvě chaluhy. Můžeme jít dom. On je to docela jako jednoduchý, teď to jsem zvědavý, jak bude vypadat ten on, to vlastně stejně nezjistíme. Ploutve neuděláme, protože nemáme na to určitý polyanilin, nemáme na to, nemáme nikl, takže to musíme samozřejmě v té předpost... No, vlastně ona to bude taková poslední fáze. Tak, to máme, další. Další křemen beru. Jsou všechny věci, které já rád vezmu. Tak, výborně, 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 pojď sem. Tady jinak ryby bychom měli mít teda všechny objevený, a když se podíváte na tu nádheru, nádherný, nádherný, dámy a pánové. Je to 20. epizoda, minule jsem řekl, že tohle bude 19. ne, je to 20. neumím počítat, matematický pojím, počty nejsou moji kamarádi, co se dá dělat. Ale my to nějak zmáknem. Každopádně krásně nám to tady postupuje, což je důležitý a nezbytný. O, nádhera. Vítejte na palubě, kapitáne. Ano, děkuji, děkuji, děkuji. Jsem velmi rád. Jsem potěšen. Takže síťovina. Tak, tady. Jo, co blbnu, to je v té syntetické vláknině.
Tak, vybavení a zesilený potápěcký oblek. Slunem by se poskytuje lepší fyzickou ochranu a zlepšuje přežití v extrémních teplotách. O bože. Takovýho materiálu mě to stálo. Tak doufám, že se mi i vyplatíš, bro. O, vypadám jinak. Tak, každopádně tady si můžeme ještě udělat pár věcí. Takhle si to tady rozložíme, potřebujeme všechny matroše, co můžeme nabrat. Tak, zase to tady nějak náhodně nahodíme, nebudu to hrotit. Tak, výborně. Titan máme zpátky. Nahodíme. Výborně, to tady můžeme pak hodit zpátky, ale to je v pohodě teď. Tady hodíme toto, protože to teď úplně nebudeme potřebovat. A já chci použít, mám jenom ukázat, jak funguje ten drapák na laně. Protože je to prostě úžasná věc. A další věc je, chci podívat na vylepšení zde, právě na toho, jaký tady máme různá vylepšení, na výběr vylepšení. To bude takový vylepšovací tour. Tak, kde máme tady? Tak, já ho chci. To byla rána. Tak, kde to máme? Nechci otevřít úložný prostor, já potřebuji nasednout. Kde to máme, to vylepšení? Na zadku to nemáme, to ne? Nasednout. Otevřít vylepšení. Jo, tady. Tak, budeme mít toto. A já vám to chci ukázat, jak funguje. Kde je ten Spider-Man? Podívejte se, jo, takhle prostě vy se můžete v pohodě dostat. To je prostě nádhera. Prostě Spider-Man, jak má být? Je to výborný, samozřejmě, když máme potom... Ne, to jsem nechtěl. Pojď nahoru, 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 zaber, je to trošku... Tak. Ono to jako je dobrý, že vás to udrží, že vám to trošku nabije tu energii zpátky. Pojď, pojď. Tak, nabije nám to trošku energie zpátky. Vyplatí se to jakoby v otevřených prostranství. Ne zrovna asi úplně tady. Tak, výborně, výborně, výborně. To jsme měli jednu věc. Čekej, kde to máme? To bude trošku vepředu, ne? Tak, výborně, jsme zpátky. Tohle to máme jednu věc. To zavřem. A já se chci podívat tady na to vylepšení dál, co bychom tu mohli mít. Tady máme. No, to neuděláme. Vylepšení výjimečně znám, na to nebudu používat. Neuděláme. To už máme. Počítačový čip a magnetit. Od Cyclops vylepšení využívá odpadní teplo pro zvýšení účinnosti. To už snad máme. Oceloplastový ingot, 3 rubíny. A můžeme pak udělat ten sonar. Počítačový čip a magnetit. Dobrá, dobrá, to bychom mohli udělat. Počítačový čip a magnetit. Ne, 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 ne. Ježiš, to jsem nechtěl. Zase zpátky. Vážně. Jsem zvědavý, jestli mi to vyjde. Myslím, že jo. Tak akorát by mi možná mohlo, ale... Zapomeň na to, brouku. No nevím, za co jsem se chytl.
Tak, já si myslím, potřebuju pořádnou dávku energie, protože takhle ne. Po nás to samozřejmě trošku stojí, jakoby ty energie, ale opravdu je to minimální množství. Tak já jenom potřebuji najít tu zónu. Výborně. No a to bude pak jako nějak tak asi pro ukázku toho, co jsem chtěl jenom ukázat vše, protože příště se samozřejmě vydáme do dalších hlubin. Temno, toho mi vypadáme luxusně s tím oblekem. Jo, aha, já si říkám, proč nemůžu proplout. Tak, výborně, výborně. Potřebuji udělat opravdu hodně práce, ale to už bude lahoda, dámy a pánové, protože bude nám chybět poslední dvě z oblasti, no a pak bude velké trápení s umíráním. Ale to zatím je ještě čas na tohle, co si povídá. Dáme si samozřejmě jednu H2 o vodičku. O bože, to bylo lahodný. Tak, výborně, výborně, výborně. Co jsem to chtěl ujet? Ne. Ponoru Seamothu nepotřebujeme. Vystužení pláště. Seamoth i Prauny. Nemůžeme udělat. Solární dobění Seamothu nemůžu udělat, nebo nepotřebuju. Sonar Seamothu. Seamothu nepotřebuju. Vylepšení ponoru Prauny. Nikol neudělám. Taky neudělám. Neudělám. Propulzní a takovýhle dělo nechci dělat. Skenovací místnosti. Tady by se nám možná hodila ta skenovací místnost. Nepotřebuju. Vylepšení pro skenování. Stříbro a zlato. Dobrá, uděláme si pro vylepšení. Uděláme stříbro. A zlato. Dobrý, tak to uděláme. To uděláme asi hnedka. A já přemýšlím, kde to uděláme. To se asi nebude dělat. Ty klasické místnosti, nebo se pletu. Počkej, to bude nahoře, no jasně. To je zase ve zdokonalování, budeme potřebovat všechno. Můžeme mít 4 vylepšení. Tak, první vylepšení. Hned to tam hodím. Tak, první vylepšení. Teď to bude samozřejmě rychlejší. Ale, no to je jedno, můžeme jít tudy má, proplujeme si to krásně. Teď bylo další vylepšení, co mě tam docela zajímalo. Ne ty drony, ty nechci používat. Vylepšení, to je měď a zlat a magnetit. A tady tohleto, počítačový čip a magnetit. Tak to uděláme určitě. Měď a magnetit, tak to by mělo být celkem easy. Tak to uděláme takhle, magnetit nemáme zde, ale nebojte, máme. Máme ho. Ano, výborně, už jsem si chtěl nadávat. Takže to máme jedno vylepšení, pak tam bylo. Potřebujeme dva magnetity. A ještě počítačový čip musíme udělat. Ale to je lithium, já nepoznám už magnetit a lithium, no, teď je to skoro stejný. Počítačový čip. Počkej, to je měděný drát, samozřejmě jak jinak. Vzorek plochýho a zlato, jo. Dobrý, takže další zlatko vezmeme. Beru úplně něco jiného, než si říkám, ale to je jedno. Si to pak zase tam hold zbytečně složím dál. Zlato, pojď na to, tady nic, pěs poslední tři, no budu muset asi se vydat na lehce na výpravu, ale to nebude asi žádná jako těžká výprava, počítačový čip. Tak, podíváme se na tom, jak jsme. Takže můžeme mít toto, budeme mít. A tady to výborně, dámy a pánové. Takže budeme vylepšovat, vylepšovat, vylepšovat. Podíváme se ještě na vylepšení na našeho Cyclopse. Toto. A toto.
Počkej, proč nemám to druhý? Počkej, jak to vypadá? Moment, tak to jsem zvědavý, jak tohle jako funguje, ale to je jedno. Tady máme dvě vylepšení. Vylepšení pro doskočku místnosti a tady to. Si uděláme tady to. Přináší data si skanci měsíc do hudu. Hud. Nevím, co je hud. Jo, to byl nějaký tam taky osobní počítač nebo něco bych to předpokládal. Teď bych rád se podíval na další důležitou věc. Zlato a litium, dobrý. Teď vylepšení plavidel a já potřebuji přímo Cyclopse. Skenovat Cyclops, ano. Tady se můžeme celoplastový ingot, rubín, dobrý. Neuděláme. Neuděláme. Počítačový čip a magnetit, takže to, no, to teď nebudeme na to mít. Tady je hodně věcí, které my ještě neuděláme, tady to nemůžu udělat, to bych rád. Lithium, titán, aerogel. Takže můžeme udělat vylepšení ponoru Cyclopsa si teď. To znamená ocelplastový ingot a tři rubíny. Jeden rubín, titán, ano, raz, dva, tři, takhle. Vezmu všechno, tři rubíny. Budu muset zase trošku asi na výpravu, ale to jako je v pohodě. A co tam bylo, litium potom na to? Zapotřebí na ten ocelplastový ingot. Titanový. A litium, ano. Výborně. Tento, výborně titanový ingot. Tak, a co to bylo dál? To uděláme u Cyclopsu, výborně. Takže tady z těch vylepšení asi to budeme mít vše. To budou solo upgradey doslova. Upgrady, ano, ano, upgradey. To jsem zvědavý, kam až to s tím Cyclopsem budeme jako moc plout. Protože jsem říkal že, a slíbil, že ho budem používat a taky budem. Tak toto ne, kde je to? Tady to vylepšeníčko. Tady. Výborně. Počítačový čip. Čekej, co to udělá? Jo, jasně, to máme tohle vylepšení, dobrý, dobrý, dobrý. Ale my to budeme muset přehodit si ještě, kde to bylo někde. Tady ne. Tady. Už tady máme. Cyclopsové efektivity motorů a... Deformační hloubka nyní 900 metrů. Dobrá, dobrá, to se nám bude sakra hodit. Máme 698, já se zmu to. Ty baterky, tedy zjistím, jak se to... Počkej, to je vylepšení, já potřebuju baterie, jo. No jasně, to už je prázdný. To už je prázdný. Vyjmout. Vyjmout. A vyjmout. Tak, teď je to úplně na suchu. Jak se dějí? Ty návnady. Tady všechno pozasínáme, zavřem to tady. Tady ty dory nejdou zavřít, to je fake. A v příští epizodě na startu zkusíme naládovat nějakou návnadu, když to půjde teda. Tak, zavíráme dory.
Krásný, krásný, dámy a pánové, hodíme to do nabíječky, no a pro dnešek to ukončíme. 20. epizoda, jak jsem říkal, bude kratší, ale udělali jsme zase, máme drapáka, jsme prostě Spidermani teď, máme tady uklizeno, čisto, voňavo, no to nevím, jestli voňavo, ale to je jedno, to nemusíte vědět. Tak, tady hodíme jenom dva zdroje. 76, 0, vložit. A vložit. Jak to vybruje. To je hustý. Ono to teda asi bude docela slušně žrát, se myslím. Ale to je jedno, protože to mě netíží tuhle situaci. Co všechno ještě, jo, tady hodíme. Raz, dva, raz, tohle, tohle. Baterku máme, tady to máme celkem full, všechno v pohodě. Jediný, co nemám, je teda ten rudej olej, ten mě lehce irituje, ale co se dá dělat, já si tady hodím to vylepšení. Toho simota, ať to tam máme, to mi to tady jako ničem extra nevadí. Máme vylepšení simotu. Tady. 300 metrů. Chabí, chabí skóre. Tak, každopádně, 20. epizoda teda byla kratší, my samozřejmě to musíme zakončit jinak, než vy to znáte, za prvý. První musíme doplnit tekutiny, tak to je pochopitelný. Do druhý kouknem, tady, sebrat, sebrat, dáme si takhle, takhle jednu. Sebrat, sebrat. O bože. Já bych jedno silnou. Ne. Nechci, co se to dělá. Jo, nechci rozebírat, no to zapomeň. Dáme si tady ještě brambůrky. Bože, brambůrky. Kouknem na rybičky, jak se mají. Krásný, co trošku zele. Jsou trošku zelený, ale co se dá dělat, dali jsme si kávu, posadíme se. No, dámy a pánové, v příští epizodě zase se vrhneme na tu dobrotružnou stránku věci. Každopádně z 20. epizody já se s vámi rozloučím, pokud jsem to zvedl, bylo pod postem, odběrem, komentem, lajkem. Nezapomeňte, že 19 předchozích epizod je v playlistu od A do Z. Můžete slídnout, můžete to porovnat i s předchozí sérií z PC, která je plus minus rok stará. A budu se na vás těšit u 21. epizody. Lidi, mějte se a čau.